Jsme na místě, kde byli pohřbeni ti, kteří padli v morové ráně 1715. My plníme slib našich předků, modlíme se za naše zesnulé a především děkujeme za dar života, za uzdravení. Od věků bojuje člověk s přírodou, s jejími živly, s katastrofami, které stále znovu ohrožují dílo lidských rukou. Osm měsíců tu tenkrát řádila černá smrt. Vojsko obklíčilo město, lidé umírali po desítkách, obilí na polích sypalo bez užitku, v ohni mizel majetek nemocných. Ještě dnes plní obyvatelé Brtnice slib, že každý rok vzpomenou průvodem oné pohromy, a zároveň odvahy těch, kteří přežili a dokázali znovu vzkřísit život, zúrodnit pole, zalidnit příbytky, obnovit ruch, nové práce. Máme v Brtnici tři průvody. Jsou tam dva církevní průvody a jeden kostýmovaný. Kostýmované průvody se konají až od roku 1926, kdežto církevní už jsou vlastně od té morové rány v roce 1715, kdy se brtničtí zavázali, že se budou modlit k andělu strážci, ke svatému Rochovi, aby nikdy už takové neštěstí na Brtnici nepřišlo, aby nás nic zlého nepostihlo. Ty církevní průvody se konaly tak, co nám doba dovolovala. Takže byly kolikrát jenom skoupé, malinké, nikdo si to třeba ani nevšiml. Ale šel prostě malý, prostě šel pan Falář, prostě pár lidí s ním, přišli k mostu, tam se pomodlili a šup zpátky. Historický morový průvod je pro Brtnici určitě velikou tradicí a myslím si, že také díky konání průvodů, ať církevních nebo kostýmovaných, je Brtnice známa.